Na koncertě Little Mix čekalo fanoušky nemilé překvapení. Na pódiu se místo 4 krásek objevily pouze 3. Li Yen si totiž horkou vodou popálila stehna, což teda mimochodem moc nechápeme, jak se jí povedlo. Na poslední hit Shout Out to My Ex bolest přemohla a s holkama jí odspívala. One Direction kdysi prorazili s hitovkou What Makes You Beautiful a my víme, proč oni jsou tak krásní. Do péče o svůj vzhled prý investovali nehorázné částky a v roce 2015 to bylo téměř 50 tisíc liber, což je přepočtu zhruba 1,5 milionu korun. Drake touží po herecké kariéře a vypadá to, že se mu sen splní. Podle všeho se objeví v seriálu Top Boy. Vysílat se bude příští rok a kromě Drake asi v něm zahraje další rapper, Skepta. Joe Jonas prý neměl v kapelu DNCE důvěru. Myslel si, že už nikdy nezažije takový úspěch jako s Jonas Brothers. Nakonec hitem Cake by the Ocean přečil veškeré své dosavadní úspěchy. Ale ruku na srdce, už jsou to téměř 2 roky a od té doby podobný úspěch nezopakoval. Chance the Rapper rozhodně nedrží image drsného rapera. Naopak, potom co věnoval 1 milion amerických dolarů na školy ve svém rodném Chicagu s podporou vzdělání pokračuje. Díky němu na charitní konto přistály další 2 miliony dolarů. Peníze věnoval například i manažer Kanye Westa a Justina Biebera.